Ještě mi to ukáž, jak to děláš. Ještě mi to ukáž. Ty se takhle směješ. Ty jsi normálně lehtivej. Ukaž, jak to děláš. Leštívko. Leštívko moje. Leštívko moje. Leštívko moje. Ty se směješ. Ty se takhle směješ. Co to bylo? Co to bylo? Povídáčko. Co to bylo? Ještě se zasměj. Honem. Honem si zasměj. Jo. Jsi normálně lehtivka. Normálně jsi lehtivka. Mama tě lechtá vlasama, víš. Mama tě takhle lechtá vlasama. Tak to bude. To bude. Ještě mi to pověš. Tak to vypnem, jo? Tam máš ptáčka, víš?